Tohle jak stojí záběr. Ale je zajímavý, že něco mi dopuští, tam něco ne. Vážení cestující, nastupujte do rychlíku číslo 667 ve směru Veselí nad Lužnicí, Jihlava a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 8 hodin 10 minut, nástupiště 4. Nastupujte do osobního vlaku číslo 8503 ve směru Tapliště, Rybník a Horní Dvořiště, pravidelný 17 minut, nástupiště 1. jižní část. Dobrý tyvíčko, máš tam pod nádraží, že ho Skutský Budvar a hned naproti.